Čo teď, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u třetí části tady našeho projektu stavby hobitího domu. A jak jste všichni zase poznali z názvu, tak tady je zase World Tour. Takže vám ukážeme, co jsme tady udělali. Zároveň na té dole v popisku vydá odkaz na stažení aktuálního saveu. Tak, či já si pouštím stopky, tenhle projekt jsme zakončili dneska, čili to znamená v sobotu, 11. února, teďka je 8 hodin večer. Tak, stopky běží a co kdy můžeš jít ukazovat? Tenhle venek si stavěl ty, tak... Ještě jsem postavili most, ale spíš já jsem stavil most. No. Tak to je studňa. Čaká hluboká. No. No. Počkej, mám ještě jen takový nápad. Tady tam někdo nahoru spadnu. Jako já teďka. No. Tak a to je taková menší stěna, drvo, nějaké věci. Je tady něco? Nic? Ale tady něco je. Tak, co to je? Aha, Hobbit House, pěkný. Tak kdy provádě, toho jsi stavěl ty. Tak se chodba tam iba. No to jsou už místnosti, tak. No. Čili nejdřív prvé přibyla tady ta, co jsem stavěl já. Tady udělal ty knihovny, taky tady potom udělal tady ty dvě boční postele. Takže to je taková ložnice. Tady potom jsem já dělal sklad, zatímco Zekir dělal tamto venku. Já jsem stavil tady ty dvě místnosti, co ty na to Zekir? Může být? Tak jo. A tady jsou místnosti, které jsme potom... Nejprve tady Zekir postavil, Zekir co to je? Kuchyňa a trošku jedole. No a... Je to i chodnička, dokonce funkčná. Možná mít druhou. A jo? Pekná. Pekný. Tak jo. No. A potom tady je taková společenská místnost. Ze který teprve minulý viděl, zjistil, že existuje taková dobrá věc. A i vy? Zekir. No. I vy? No, takže to je společenská místnost takhle, jsme dělali minule... No minule, to bylo asi před 5 minutama. No, tak jo. A tady je ukončená chodba. Takže... Možná někdo si dostavil ještě něco. No třeba, jestli... Chce. Máte save, takže... Můžete se s tím dělat, co chcete, klidně se tady vyskáhlejte TNTčkem a pomožte sem prešupit. To je nám jedno. Proč tady to? Co? Já mám shadery. Tak. Možná když tak potom zasaď mám jako náhledňák. To možná ať jo. Tak jak mám koukat takhle? Počkej, si dám... Když už mám těch screenů. Co máš za to, za shader, jen to číšta? Sidebox. Sidebox? Sidebox, hej. Tak, jak to tam? Máš? Ty to ještě potom pošleš? Tak jo, tak. Tak jo, já to... Nevím, za když si k tomu chceš ještě něco říct. Ne. Takže je to teda pro... Tenhle ten projekt bude všechno, my vám děkujeme za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud nám zapomeňte ho hodnotit a rádi se našeho hodnocení přečteme. Zase jsme to stihli celkem rychle, jako posledně dáme ten park. No a taky, co jsi chtěl začít jako příští projekt? Nevím. Co je tady to? Aha, tak to asi nebude jenom tři díly. Co? To je ten prýstav. Co je to? Dům v trhlině. Nemusíš lítat. A jak možná dřív udělat tady ten zbytek tohle ostrova. Za tím hobitím domem. Víš co? Ať to už máme tady ten prostor. Tak. Tak možná bychom začal tímto. Přístavem? No. Možná nějaký napad, jak by mohl vypadat? No, mám.
OK, tak jo. A to, takže jste rovnou slyšeli, na co se můžete těšit i příští jako projekt a... No, vlastně někdy u... dalšího let's boardu, kdy teď začneme stavit ten přístav. Co to tu je? Ahoj. Čus. Co to tu je? Počkej. Tady co je? Oh. Tma. Jsem nejdu, tady se bojím. Tak, čus. Čus.